Today's The World Around Us will be presented in Czech with subtitles in Arabic, Aulacese or Vietnamese, Chinese, English, French, German, Indonesian, Japanese, Korean, Malay, Persian, Portuguese, Russian, Spanish and Thai. Osvícení diváci, vítáme vás při sledování dnešního dílu seriálu Svět kolem nás. Praha, hlavní město České republiky, je jedno z nejkrásnějších měst střední Evropy. Městu, které leží na řece Vltavě, se často přezdívá Zlatá Praha. Počet obyvatel Prahy je asi 1,3 milionu. Historicky byla Praha hlavním městem Svaté říše římské v období panování dvou římských císařů, Karla IV. Z dynastie Lucemburků, korunovaného v roce 1355, a Rudolfa II. Českého krále, který byl korunován v roce 1576. Většina úžasných paláců a barokní architektury, existující v dnešní době, byla z velké části postavena za panování Karla IV. Kromě toho, že byla Praha centrem politického, společenského, ekonomického a kulturního dění, sehrála také důležitou roli v rozvoji křesťanství v období středověku ve střední Evropě. Podle legendy byla Praha založena kolem roku 885 kněžnou Libuší a jejím manželem Přemyslem, zakladatelem dynastie Přemyslovců. Traduje se, že kněžna Libuše vládla z pevnosti Vyšehrad, která představuje jednu z nejdůležitějších historických památek Prahy. Historie Prahy začíná na Vyšehradě, který je jedním z dvou pražských hradů. Česká kněžna, kněžna Libuše, právě odtud ochraňovala slávu Prahy. Období největší slávy Vyšehradu nastalo za vlády Karla IV., kdy zahrnovalo jeho prostranství 14 chrámů. V polovině 17. století byl hrad přebudován na citadelu, která vytvářela nový pražský hradební systém. Mohutnou i rozlehlou stavbou Vyšehradu je chrám svatého Petra a Pavla. Původně románská bazilika získala svou gotickou podobu v době panování českého krále Karla IV. Na přelomu 19. a 20. století byla opětovně přestavěna v novogotickém stylu. Nejstarší stavbou Vyšehradu je rotunda svatého Martina, která pravděpodobně pochází z konce 11. století a byla přestavěna v roce 1878. Rotunda s apsidou původně sloužila jako soudní svatyně kněžny. Dnes jde o jedinou zachovalou ukázku románského slohu na Vyšehradě. Na Vyšehradě se také nachází nejvýznamnější pražský hřbitov Slavín. Jsou zde pochovány mnohé významné osobnosti českého národního kulturního života. Pražský hrad je bezesporu nejoblíbenější historickou památkou Prahy. Svojí rozlohou 570 metrů na délku a průměrnou šířkou 128 metrů je největším starobylým hradním komplexem na světě a zařadil se tím do Guinnessovy knihy rekordů. Po mnoho století sloužil jako úřední sídlo a zároveň obydlí českých králů, císařů Svaté říše římské a českých panovníků. Díky rekonstrukcím, které byly provedeny mnohými panovníky v různých stoletích, představuje Pražský hrad unikátní směsici architektonických stylů,
románského stylu 12. století, gotického stylu 14. století a renesančního stylu 15. století. Pražský hrad byl podle legendy založen kněžnou Libuší, ale podle archeologických poznatků bylo prokázáno, že jeho prvopočátky sahají do 6. století a sloužil jako část hraničního opevnění tehdejší Bohémie. Do historie vstoupil ve druhé polovině 9. století, v době, kdy kníže Bořivoj založil první křesťanský kostel na území tehdejší Prahy. Hrad se stal hlavním sídlem českého vládnoucího kmene Přemyslovců. V roce 1135 během vlády Soběslava I. získal hrad nové opevnění se 2 vstupními branami. Takzvaná Černá věž, která se nachází na východě, se zachovala do dneška. Praha vznikla v roce 973 zřízením biskupství. Katedrála svatého Víta v areálu Pražského hradu je příkladem románsko-katolické katedrály a byla vybudována za období panování Karla IV. Poté, co bylo v roce 1344 v Praze zřízeno arcibiskupství. Katedrála svatého Víta je největším a nejvýznamnějším chrámem v České republice. Nachází se zde královská hrobka, kde je pochováno mnoho českých králů, včetně Rudolfa II., který se během 16. století stal císařem Svaté říše římské. Katedrála svatého Víta je při pohledu z hradního nádvoří nezapomenutelným zážitkem. Mnozí turisté se proto opakovaně do Prahy vrací. Stavbu, jak ji známe v dnešní podobě, si objednal císař Karel IV. Rozhodl se pro ní poté, co byl pražský biskup povýšen na arcibiskupa v roce 1344. Východní část katedrály vybudoval Matyáš z Arasu a Petr Parléř. Západní část katedrály byla dokončena v letech 1860 až 1929, převážně architektem Josefem Mokerem a Kamilem Hilbertem. Katedrála je bezesporu nejnápadnější stavbou Evropy. Hlavní kostelní loď měří 124 metrů na délku, 60 metrů na šířku a 38 metrů na výšku. Hlavní kostelní věž je téměř 100 metrů vysoká. Naše procházka po historických místech Prahy v České republice bude pokračovat. Zůstaňte prosím s námi na Supreme Master Television. Vítáme vás při sledování světa kolem nás. Dnes jsme navštívili historické město Prahu, hlavní město České republiky. Jedno z nejpůvabnějších a turisticky nejatraktivnějších zákoutí na Pražském hradě je Zlatá ulička. Domky v uličce vystavují na odiv své zářivé barvy v probuzeném slunečním svitu a poutají zvědavost všech návštěvníků s přáním spatřit jen na okamžik středověký život na Pražském hradě. Uzonká Zlatá ulička na Pražském hradě byla přejmenována podle zlatníků, kteří domky obývali. Původně tu za vlády císaře Rudolfa II. Pobývali členové hradní stráže. Proslulý gotický Karlův most měří na délku 520 metrů a byl postaven za vlády Karla IV. Starobylý most, klenoucí se nad řekou Vltavou, sloužil jako důležitá spojnice mezi východní a západní Evropou po více než 6 století. Původně se most jmenoval Kamenný most nebo Pražský most a jako stavební materiál se používal výhradně český pískovec.
Stavba původního mostu z roku 932 byla pouze ze dřeva. Za panování krále Vladislava I. byl postaven most nový. Byl to druhý nejstarší kamenný most ve střední Evropě a nesl jméno královny Judity. Poté, co most v roce 1342 pobořila povodeň, Karel IV. Pověřil stavbou nového kamenného mostu tehdy pouze 27letého stavitele Petra Parléře a jeho kamenickou dílnu. Stavební práce byly zahájeny v roce 1357 a tehdejší Karlův most byl dokončen na konci 14. století. Před několika lety byl na Karlově mostě veškerý provoz zakázán. Pohyb chodců po mostě je naprosto bezpečný a turisté se náhle ocitnou v ráji pro fotografy. Most je 250 metrů dlouhý, široký 10 metrů a je postaven z pískovcových kvádrů. Zavádí nás do jedné z nejkrásnějších evropských uměleckých galerií, tvořené 30 sochami a sousošími, které byly zhotoveny od roku 1683 až do roku 1714. Staroměstské náměstí se nachází v historické čtvrti Starého Města mezi Karlovým mostem a Václavským náměstím. Na Staroměstském náměstí najdeme mnoho historicky významných staveb. Patří k nim například Týnský chrám, kostel svatého Mikuláše a Pražský orloj. Staroměstské náměstí leží uprostřed historické čtvrti Staré Město. Z historického hlediska je nesmírně pozoruhodnou částí města, druhou nejzajímavější po Pražském hradě. Pravděpodobně hlavní atrakcí Prahy je bezesporu orloj na Staroměstské radnici. Toto veledílo z roku 1490, jehož tvůrcem je hodinář mistr Hanuš, bylo v roce 1945 poškozeno. Orloj prošel rekonstrukcí a v současné době je opět zcela funkční. Každou hodinu se zde shromáždí zástupy lidí a pozorují přehlídku apoštolů, jak se postupně zjevují. Staroměstské náměstí je obrovská asymetrická čtvercovitá plocha o rozloze 9000 čtverečních metrů. Je ze všech světových stran obklopeno historickými stavbami a domy. Tyto domy odrážejí století starý rozvoj náměstí a celého města. Stěžejní stavbu tvoří Týnský chrám, jehož věže se tyčí do výšky 80 metrů. Dominantou severozápadní části náměstí je barokní kostel svatého Mikuláše, který byl postaven v první polovině 18. století. Václavské náměstí je pojmenované po svatém Václavovi, českém knížeti, který žil okolo roku 907 a je považován za hlavního svatého patrona a ochránce České republiky. Václavské náměstí tvoří další historické centrum Prahy. Je hlavním kulturním a komerčním centrem pražské čtvrti Nové Město. Václavské náměstí, hlavní pražská třída, dosahuje délky 750 metrů a šířky 60 metrů. Náměstí je městskou tepnou, dopravním uzlem, centrem nákupů a setkání. Zároveň je místem konání největších veřejných manifestací českého národního, politického a kulturního života.
V horní části je náměstí ohraničeno budovou Národního muzea. Na vrcholu stojí Myslbekova socha svatého Václava, která byla vytvořena v roce 1912. Město Praha má vzácné dědictví historie, umění a architektury. Již po 1100 let a je jednou z nejpopulárnějších turistických destinací v Evropě. Vzhledem k svému nesmírně cennému významu bylo historické centrum Prahy v roce 1992 zařazeno organizací UNESCO na seznam světového kulturního dědictví. Ať nádherné město Praha a jeho obyvatelé zkvétají za dohledu svatého Václava a s požehnáním nebe. Bylo příjemné, že jste při poznávání historického města Prahy v České republice v dnešním dílu Světa kolem nás byli s námi. Hned po pozoruhodných zprávách následují slova moudrosti zde na Supreme Master Television. Přeji vám i vašim milovaným požehnané dny protkané nebeskou přítomností. It has been a pleasure having you with us as we explore the historic city of Prague, Czech Republic on today's The World Around Us. Up next is Word of Wisdom right after noteworthy news here on Supreme Master Television. Wishing you and your loved one blessed days in Divine's presence. For more details, please visit www.suprememastertv.com/WAU.